Čokuži bádi, jsme někde, kde to neznáte. A nebudeme říkat kde samozřejmě, nejsme úplní čuráci. Ale jsme tady v takové jedné dílničce a pamatujete si tohle autíčko? A tohle autíčko to je porouchalo, protože ono to má moc koníčků a všechno z toho furt lítá ven a tak dále a tak dále. No a je potřeba tam fouknout převodovku. Šasí kvalta, že jo, si říkal vlastně. A udělat tam prostě nějaký věci. Tak jsem přijel na pomoc kamarádovi, protože tenhle kamarád mi bude skládat nový počítač, tak si potřebuji udělat nějaký oko, jinak bych tady nebyl. No, ale je tady i spousta jiných kousků, který se teďka můžete podívat a pak se do toho hned. Tak dámy a pánové, jsme pod tím, co jste tam viděli, co profrčilo. Aktuálně to tady vypadá takhle. A nechci tady kamarádovi hned kazit náladu, ale první, čeho jsem si všiml, je absolutně mrtvý setrvák. Protože vy to samozřejmě neuvidíte, ale ten tady má 2-3 mm skok. Takže ta spojka by zabírala jenom tady. A tady to všechno by tady bylo jenom tak k smíchu. Ale kamarád má všechno. Tady je jiný setrvák, sice mu rozlej. Takže ten bych ještě vyměnil. Jo, teď na mě něco spadlo. Já táhnu. No, takže takhle to tady vypadá. Pičo, to mi řekni, vole, jak sem tu převodovku dáme, vole. Dobrý. Tak, tady máme původní setrvačník a vidíme, že je jaksi zubatý a drážkovaný. Takže tam dáme sice odrazlejší, ale jako novej. A Robin je teď převodovka. Zatři, Robin, jeden. Je tam? Nika nejde, synchrony v piči. Nemůžu, hledám zátvor. Posvít na to. Není zátka. Pánové, máme složený spojkový ložisko, namazaný, udělaný. Takhle tam maže. Akorát nemáme to, co ho nám tam podrží. Nikde? Buď potřebuje nějakou kurvu, která nám podrží, anebo najdem tu zátku. Už jde. Hodně štěstí. Chudák stroj. Guten Tag, mein Führer. Nám Němcům ta japonská technika nic moc nelíbí, co je? Celé takové moc jednoduché. Já bych vymyslel složitější systémy, tady zavěšení, 6 rámen a čepy. Nicméně. A já jsem aktuálně přišrouboval teda přítlačák. Dali jsme jiný ten setrvák, protože ten když jsem viděl, tak jsem se fakt zrozil. Takže přítlačák, lamela, taky polomrtvá a ložisko nový. Takže teďka musíme vystředit spojku, protože vidíte, že teď je vyosená. Takže já ji vystředím na oko, samozřejmě před trn tady určitě nenajdem, ale zeptám se. A dotáhneme to a pak už se může nahodit převodovka. Přičemž tady klukům visí starter, váleček, to všechno musíme dát pryč. Ono to takhle sice vyndat šlo, ale zenda to takhle nepůjde, no. To není dobrý. Takže tak. Jinak já se tady cítím fakt jako převodovka aktuálně, protože jsem úplně ve stejné poloze. A moje viskozní spojka říká, že bude chtít za chvíli prdět nebo kakat. To byl for. Mně prostě přijde jenom vtipný, že moje prdele je teď na pozici viskozní spojky, tak jsem na to potřeboval něco vymyslet. Tak jo, Peťo. Hraju si na lachta na kucí. Myslím, že tam s tím světlem je moje jízvidě. Teď jo. Hej, můj.
Já to vidím, kde byli ti lachtani? Nemo, vole, hledám se Nemo, ne? A jak tam byl ten, jak mu říkali, George, vole. A on si k ním vyskočil vždycky na ten kamen a oni ho vyhnali, že ten kamen, vole, není jeho. To bylo vtipný. Dobrý, jak bys nic dopadl. Ty vole, lachtan přehlídne lachtana, to mi posse. To schválně. No to půjde. Jsi no. Čo? Světlo. Zase světlo, no. Kolik potřeba heveru na jednu, vole, převodu? Co jsi dělal, to bylo? Ne, on má dobrý nápad, mě to napadlo, jak jenom jsem byl líný, tyto líný prase to říká. Jo. Jo, ale my čím vejší zvedne, tak tím bude mít méně prostoru, piče. Ale jakmile se dostaneme do to nápravnici, tak to bude fajn. Hele, je potřeba chytit, Kubo, něco teď. Mluv, ser písmena. Nevím, kde je ta zpátečka chycena. Nech to tak teda, to bude dobrý. Pumpuj. Jo. Naše intimní chvilka? No, no, tak já jsem ready. Korona? No, můžem. Jo. Robine, a když budeš zkusit jávat níž a vejš, jako zastrkovat... Napadlo mě to, no. Ono mě by ten zadek pustil nahoru. Já se tak nemyslím, vole. To už je fakt, ono už je fakt vysoko. No teda ještě vejš. Teď, teď jsme opřeli. No. Aaaa! Akorát jsme mimo čep, si myslím. A tak teď, my už si povotočíme teďko na tom lani. To už nebude problém, že? Jo, tak to musíš podle mě ty. No. Tak mě přetíst nemohu. No, tak jsem asi na tom ani nehnem. Ne, počkej. Teď drží, drží. Podle mě jsme mimo ten čep tady. Doprava chce po mě potočit. No, od tebe jo. Ode mě vejš. Nebo počkej. Ne, ne, níž ne. Pojď se podívat na ten čep. Tak co, hoši? Jak to jde? Vynikající. Už dáváte kola, nebo? Ne, dávám všechno jednu stranu. No, to nejhorší máš hotový, vole. Teď už je to jenom Lego. Tak, my už máme pár dní po natáčení tohohle videa a my ho máme takový useklý zase, protože s tou převodovkou fakt bylo sraní, auto bylo zvedlý asi 20 čísel nad podlahou a rvali jsme to tam a montovali jsme a dotahovali jsme to strašně dlouhou dobu, takže už nám pak nezbylo moc času, takže se jenom poklidilo, pak už se fičelo pryč. Nicméně převodovku jsme tam chytili, všechno jsme důležitý tak nějak přichystali, nachystali, aby si to Kuba doskládal, nebo tam ještě možná pojedeme Kubovi s tím pomoc. A mě by na závěr videa zajímalo, jestli byste pak chtěli s tímhle autem ještě nějaký video, nějakou třeba projížku, zajíždění, zkoušení té převodovky nebo takhle. Budu moc rád, když se podíváte na to divoký video, který jsme točili, bohužel nemá sledovanost, zase je to video, který já mám hrozně rád. Vy na něj zase nekoukáte, takže tím byste mě moc potěšili, no a samozřejmě sponzorem videa je Mro Auto. A BB Company, všechno máte v popisku a kdybyste nás chtěli za tuhle tvorbu podpořit, tak se můžete podívat na členství nebo na Patreon. Vy se mějte krásně a zase příště na viděnou u nějakého automanického videa. Čau!